Willkommen zu dem neuen Videoseminar. Hier ist Dr. Hoffmann. Abonnieren und Like geben. Starten wir direkt mal los. Grammatik, Adjektiv im Prädikat. Mluvnice, přídavné jméno v přísudku. Na rozdíl od češtiny má přídavné jméno v přísudku stejný tvar pro všechny tři rody a obě čísla. Mein Vater ist zweimal geschieden. Můj otec je dvakrát rozvedený. Karolina ist dreimal geschieden. Karolina je třikrát rozvedená. Das Mädchen ist auch geschieden. To děvče je také rozvedené. Honza und Ursula sind bereits geschieden. Honza a Ursula jsou už rozvedení. Všimněte si těch stejných tvarů. Geschieden, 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 geschieden v němčině, ovšem v češtině nikoli. Rozvedený, rozvedená, rozvedené, rozvedení. Zum Schluss ist noch zu sagen, abonnieren und Like geben. Tschüss und bis zum nächsten Mal.